To nejde dát ani živě, to není ani stříhačku. Takže hele, já bych tam dal předtím dvakrát delicacy a potom delicacy budete do strany. Jo? Uno, dos, de, cinco, seis, siete, ocho, uno, dos, de, cinco, seis, deš, uno, dos, de, cuatro, cinco, seis, i, krátky, krátky, dlouhej, krátky, krátky, dlouhej. Promenáď. Cinco, seis, siete. Raz a dva a vystřídám, levá ruka nazad. Vykročím z parteru, vrátím, pravá šesti. Raz a dva a tři, čtyři, prohodím ruce, nechod mi sama. Uno, dos, ide, cuatro, cinco, seis, vas je lakone. Raz a dva a de, vykasám i kaminám. Cinco, seis, stop. Tady vidíte chybičku, holky se musí vždycky objevnout, takhle musí to objevnout. I, raz a dva a de, cuatro, cinco, seis, i. Raz a dva a de, cuatro, osm z prostoru, raz, dva, i, exibela, partnerce, raz, i, pravá, levá, de, vás, pět, že se, tu exibelu teď probereme, jo,